Hele, Sanku, tu jdete do Joši videa z World of Tanks, tenokrát vám jenom dám takových pár tipů na doplnění minulého videa s T32. Začal bych jenom tím, že k vybavení bych doporučil rozhodně nabiják, vertikální stabilizátor a optiku, s tím, že na posádku dát více či méně všechny skilly na dohled, co jdou, minimálně na radistu. Já jsem měl třeba takový problém, že jsem měl nějakou posádku, která měla všechny členy posádky na docela dobrý úrovni, hlavně i třeba bratry ve zbraní, a neměl jsem žádný radistu, jo. Takže jsem měl dost dlouhou dobu, než přišel nějaký trojnásobky na posádku, když jsem konečně to vyexpil a udělal jsem tam bratry ve zbrani, jak taky potom jsem mohl konečně dát tu prostou přecelost na dohled a výrazně jsem tím zlepšil svůj dohled. Předtím jsem měl asi 440 metrů dohled na 30, což je směšný. A potom jsem to konečně vylepšil a ten tank byl potom mnohem lepší. Rozhodně dohled je to, co na 30 chcete. Potom další věc, tady si můžete všimnout, nebo za chvíli, že jak tady ta 30 teda je stojka vyjíždí, tak já rovnou si jako předměřuju přibližně do toho místa, kde bude mít kolečko, abych ho mohl i hned treknout. Protože trekování samozřejmě skvělý, nejenom pro vás, protože on ten tak zůstane a pak tam třeba pokazí ránu jako takhle, ale je to i dobrý, protože spojenci ho můžou trefovat samozřejmě. Tady jsem se snažil extra, abych ho trefil do toho pásu, ale bohužel, jak jsem říkal v jiném videu, ta přesnost není taková, takže jsem se netrefil. Jak tady sledujte jednu věc, jo. Ono být hooddown s tou 30 neznamená jenom, že budete někde na nějakým kopci, já nevím, jako třeba tady, že budete někde tady schovaný, jako třeba tady to IKVčko nebo něco, ale může to být na takových dech jako i ne úplně velkých převisech, řekněme, jo. Pro mě je to prostě automatický a věřím, že pro spoustu hráčů taky, ale taky jako docela si dokážu představit, že spousta hráčů to úplně takhle nevnímá, jo. Já když jsem tam viděl tu 30, jak jsem i hned najížděl dozadu a teď jenom jako nakukuju, jestli tam na ní budu moc, což opravdu jako otravně nakukuju, mohl jsem na ní a bohužel jsem na ní netrefil pořádně, až tak dobře jsem na ní nemohl. A koukejte, že i hned couvám, protože jak bych tam na mě jestrojka mohl, a když jsem takhle, tak ze mě vidí jenom věž, no a ta jest, když se přepnu do mýho pohledu, jo, tak a ta jestrojka to vzdá, protože ví, že to vůbec nemá cenu pro ní, jo, vůbec nemá cenu se ani pokoušet, jo. Prostě tam nestojím jako Yoda, jako nekňubák, nekoukám, ale skutečně prostě zacouvám a prostě využívám všeho možného, abych prostě mohl být schovaný, schovat ten podvozek, protože vidíte, že ten podvozek neschováte, jak to není moc dobrý. Tady vím, že nabiju dost rychlejší než IS-3, takže si můžu dovolit v klidu zamířit a i hned se natočím a jedu k baráku, protože když se takhle natočíte, tak se částečně schováte a oni vás často třeba střelí do těch pásů, kde vám to neprobije. Ale je důležité to být pod velkým úhlem, protože byste se natočili a jeli prostě pod já nevím, řekněme tak takhle, tak vás snadno probilo. Když se neuhujete a pojedete k tomu baráku tak takhle, tak je to ideální, jo, protože jste nejvíce neuhlaný, jak to jenom jde. Jo. To bylo vlastně takových pár fakt kratičkých typů, já jsem si věřím, že spousta lidí prostě pro je to samozřejmost, ale taky spousta lidí si to třeba tolik neuvědomuje a tím lidem to snad doufám pomohlo. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem Gotovi a čau.